Co vám studium přineslo? Přineslo mi nové znalosti, kontakty a to je vlastně všechno pohromadě to nejvíc. Co se vám na studiu nejvíce líbilo? Flexibilita, možnost si přizpůsobit tempo, přizpůsobit si de facto zaměření tím, jaký byl výběr na začátku z specializace a tak dále. A možnost komunikace a spolupráce s ostatními. Který předmět byl pro vás nejzajímavější nebo naopak nejtěžší? Zajímavý byly všechny svým způsobem. Blok personalistiky byl zajímavý, nejtěžší, myslím, byl ten první vzhledem k tomu, že jsem netušil, čeho vlastně jdu a to očekávání bylo takové zvláštní, ale v tom bylo slova smysl. Kterého tutora byste doporučil či vyzdvihl a proč? Pana doktora Šestáka, protože byl můj tutor závěrečné práce, mé specializace a jeho příspěvky, jeho konzultace a spolupráce s ním byla neuvěřitelně obohacující a přínosná pro mě i pro výsledek studia. Měl jste nějakou obavu před zahájením studia? Čas. Jak to dokáže skloubit časově, práce, rodina a volný čas dohromady, tak abych to ukončil bez ztráty kytičky. A povedlo se. Povedlo se. Proč jste se rozhodl pro studium právě na LIX University? Důležitý bylo se rozhodnout. Rozhodnout se, protože člověk se chce někam posunout. LIX University mě zaujala svojí možností, respektive rozsahem možností a portfoliem předmětů s zaměřením, které mi vyhovuje vzhledem k práci. Takže mi to krásně sedlo vzhledem k tomu, co jsem potřeboval. Co pro vás bylo v průběhu studia nejtěžší? Skloubit všechno časově, takže znovu se budu opakovat čas. A poslední otázka, doporučil byste studium na LIX University dalším a proč? Jednoznačně a už proto, co jsem říkal, co mě na tom velmi zaujalo, flexibilita, portfolio předmětů, zaměření, kvalita tutorů, odbornost jejich, možnost komunikace. Takže všechno to jsou dohromady takový velmi pozitivní mix možností, jak se dál posunout, jak z toho získat co nejvíc sám pro sebe.